Nice. Ué. Nice. I don't think that was to do. Okay. Okay, nice. Левая честа. Proč mi poslal party? Já lagma. Čo mi dolu laguje? Hej, kde mi to? Kvetku. Ale se ono má takového času, že stíhám najít si na mobku a kouknu se, co má za efektní na sobě. Tady dobím flame 10, že jo, budinky tam doráží. No. Diviner a tady jsou ještě mobky. Jak to máte dobrý? Co mají dál tu? Jo.